Tady je Pavel Foltýn a vy posloucháte 30 minut Lifeu. 8. června se ve Vrbové Lhotě u Poděbrad, nějakých 35 km od Prahy, otevřel největší centrum zánovních, předváděcích a ojetých vozů v Evropě. Autolouda plus Poděbrady, jak se nové autocentrum jmenuje, pravděpodobně velmi výrazně promluví do celkového obrazu trhu s ojetými vozy v České republice. A nejen o autocentru Louda plus Poděbrady, ale také o českém trhu s ojetými automobily se budeme povídat s Robertem Imlingem, členem představenstva a ředitelem obchodu s ojetými vozy ve společnosti Louda Auto. Dobrý den, pane Imlingu. Dobrý den. Pane Imlingu, když se řekne autobazar, tak si představím plácek s pár auty, barevné fáborky a nějakou tu unimobuňku, kde se podepisují papíry. Ale když se podívám tady kolem sebe, tak tohle mi vůbec autocentrum nebo autobazar nepřipomíná. Je to spíš takový automobilový butik. Takhle se auta budou v budoucnosti prodávat? Ojetá auta? Jsme přesvědčeni, že ano, proto jsme i tohle autocentrum postavili, s touhle vizí jsme do toho šli. Jsme přesvědčeni, že úroveň autocentrum nebo autobazaru by se měla nadále zvedat. Nasvědčuje to i oblibou vlastně prodejem ojetých vozů v celé Evropě, nejenom v České republice. A tak jsme se rozhodli, že postavíme to největší, to nejhezčí, to nejlepší, co se dá v republice a s těma nejlepšíma technologiemi, které se aktuálně dá. Když říkáte největší, o jaké velikosti mluvíme? Jak si to autocentrum můžu představit? Nejenom co se týká třeba plochy, ale i počtu aut? Aby jsme si představili plochu, jak je to velký, tak se bavíme vlastně o ploše 6 fotbalových hřišť, aby si my si dokázali představit, kolik aut se sem vleze, tak na plochu jsme schopni dostat někde 2200 aut zhruba a do zázemí, v podstatě do zádu, jak máme volnou plochu za barákem nebo za autocentrem, tak je to další 1000, takže dohromady se bavíme někde do 3200 aut. Na plochu to znamená, že pod střechou bude 2200 aut? Ano. Co vás teda inspirovalo k tomu postavit takhle velký autocentrum? Je to opravdu jenom ta současná situace s ojetými vozy v Evropě, anebo je tam něco jiného ještě? Trend obliby ojetých vozů nadále roste, to vidíme rok od roku. Je to samozřejmě způsobené více faktorama. Je to s tím, že člověk samozřejmě při koupi zánovního, předváděcího nebo ojetýho vozu dokáže velmi výrazně ušetřit. Je to i tím, že vlastně nové auta čím dál tím víc zdražují, celkem řekněme logicky. A my věříme v to, že takhle velký autocentra budou nadále vznikat, takhle velký teda žádný nikde v Evropě zatím ještě není, to my jsme jako první a věříme, že budeme první. A naší touhou a cílem je vlastně ovlivňovat trh s ojetými vozy, prodej v celé Evropě, nejenom v České republice. Proto ta velikost, proto to centrum, proto to místo. Já jsem se právě chtěl zeptat, co vás vlastně jako k tomu vedlo, a vy jste mi odpověděl, aniž byste tu otázku věděl, to znamená, že vy chcete ovlivňovat trh s ojetými vozy nejenom v České republice, ale v celé Evropě? Chcete stáhnout zákazníky z Evropy sem k nám do Čech? Určitě ano. Vlastně ta globalizace prodeje aut dneska už existuje. My i dneska prodáváme auta do celé Evropy, samozřejmě v jednotkách kusů. Slovensko, Maďarsko, Polsko, Rakousko, Německo, obchodujeme vlastně s celou Evropou, či už v rámci jako velkého obchodu, nebo v rámci jednotlivých prodejů auto už dneska jako existuje. A my bychom rádi a máme tu touhu ještě víc podpořit ten obchod v rámci Evropy a ještě víc těch aut prodávat a nakupovat a ta globalizace v rámci Evropy, aby existovala. No a ať se to děje u nás, a jsme ty první. No to je určitě dobře, ale ten trh s novými vozy a nakonec s těmi ojetinami se začal poměrně výrazně lámat někdy v době covidu, ale předpokládám, že takhle rychle od nápadu ke stavbě takovýhle hauzu určitě nevedlo. Vás to musel napadnout mnohem dřív? Jo, to máte pravdu. Otcem celý myšlenky je samozřejmě Palouda, kde to vzniklo někde před 30 lety. Zhruba ta myšlenka, ještě to nebyly ojetý vozy, ještě to nebyly v téhle velikosti, ale ten pozemek už tu době mal, už ty době jako přemýšlel, jak to správně využít. Já jsem se do celého projektu připojil někde před 5 lety, když mě pan Louda oslovil, poměrně čerstvě jsem byl tenkrát ve společnosti, relativně dynamicky a rychle se nám podařilo ty ojetý vozy v rámci společnosti rozvíjet, tvořit a měnit. A v tu chvíli mě oslovil, že má jistý nápad a potřebuje s tím pomoct a potřebuje ho rozvinout. A dostal jsem vlastně na stůl jenom velmi strohé mapy, půdorysy domů a řekl, že tady bych chtěl asi vidět ojetý vozy, pravděpodobně nemá ještě detailní představu a pojďme to společně tvořit.
Takže a takhle to všechno vzniklo. Takže ta cesta byla 5 let. Před 5 lety vás to napadlo a teďka tady stojíme? Je to ano, tak? Je to tak. Je to zhruba 5 let. A to je docela fofrné, tím spíš, když ještě do toho vstoupil covid. V podstatě ano, tak my jsme dynamická firma, u nás je věci dělou strašně rychle, jsme schopni vynést ráno rozhodnutí odpoledne, to už téměř bylo v provozu a stejně tak jsme přistupovali celé tomu projektu, spousta věcí se dělalo i za pochodu, které jsme vytvářeli a jsme prostě firemně skvělý tým, který na tom každý pracoval a s panem Rolou na tom pracovali o víkendech, po večerech, když jsme to počítali a tvořili a malovali za architektama, takže jako na tom pracoval obrovský tým lidí finálně, aby jsme se dostali tam, kde jsme dneska, kde stojíme. No, cesta byla teď 5 letá konkrétně. Vy jste říkal, že po střechu má být 2200 aut. Ano. Mimo střechu, to znamená na venkovních plochách další tisícovky aut. Ano. Jak obtížný a složitý je ta auta sehnat? Kde je budete brát? To asi není nic jednoduchého. To není, zejména pokud chceme kupovat kvalitní auta, protože my se soustředíme jako Louda Auto opravdu jenom na ověřená auta, na kvalitní auta, vybíráme si, jaký auto prostě nakoupíme, ale nakupujeme z celé Evropy. To znamená opravdu, máme dneska speciální oddělení, které auta kupuje z celé Evropy, opět kupujeme od prověřených partnerů, auta si prověřujeme, ale využíváme trh České republiky, využíváme i teda sílu Louda Auto a Louda Holdingu, protože Holding je prostě obrovský a používáme flotilově obrovské množství aut. Jsou to tisícovky ročně, no a z toho taky těžíme auta. Takže je to kombinace zdrojů v rámci České republiky, vytěžování Evropy a je to vytěžování vlastně síly jako Louda Holdingu jako takového. A soustředíte se na značky, které sami prodáváte ve vašich showroomech, anebo budete multibrandový? Jsme teda, nutno říct, specialisti na koncernový auta, to je pravda, ale jinak si kupujeme úplně každou značku, každý model, který víme slušně a dobře koupit, tak prostě obchodujeme se všema značkama. Kolik těch aut chcete prodat letos, případně v roce 2025? Pro tento rok plánujeme prodej někde kolem 9000 aut bychom rádi realizovali, kompletně v celém Louda Auto, ojetých vozů. Bavíme se těch ojetých. Ano, bavíme se jenom ojetých autech a samozřejmě rádi by se v následujících rocech dynamicky rostly. Velké autobazary v České republice nabízejí různé certifikace na svoje vozy. Budete i vy nějakým způsobem vaše vozy certifikovat, prověřovat, kontrolovat? Ano, je to v našem standardním procesu, když auto vykupujeme, kontrolujeme to auto v různých systémech, například jako v CEBI, kde prověřujeme celý původ toho auta, historii, kontrolujeme auto i v našich interních systémech, který máme od importéra, aby jsme zjistili vlastně původ toho auta, tam zjišťujeme teda původ a historii a technické auta i v rámci celé Evropy jsme schopni prověřit. Samozřejmě prochází auto vždy detailní kontrolou našima zaměstnancema na výkupu, případně na servisu a tak dále. Takže opravdu auta kontrolujeme velmi detailně a vlastně z tohohle nám vzniká pak ta certifikace toho původu a technického stavu auta. Takže znamená to, ať si vyberu jakýkoliv auto z vaší mnohatisícový nabídky, tak o každém budete znát jeho historii a jeho původ. Ano. Takže pro zákazníka naprosto komfortní situace. Určitě my tím vlastně takhle zdrojujeme auta, se snažíme opravdu jenom ty nejkvalitnější s tím nejlepším původem, nejlepším technickým stavem. Snažíme se opravdu vytěžovat hlavně naše partnery v rámci Evropy, které nám zaručují technický stav a původ toho auta, naše vlastně zdroje. Máme obrovský síť autocenter v rámci nových vozů, kde vykupujeme auta z protiúčtu, servisní centra, takže skutečně víme o těch autech spoustu informací, tak aby jsme kupovali a pak prodávali jenom to nejlepší, co se na trhu dá. Protože ono to asi v současné době největší problém a strašák pro zákazníka, když si jde koupit někam ojetý auto a nedostane k němu servisní historii nebo historii původu a podobně. Určitě ano, tak to je myslím, že věčná otázka u jetého vozu, aby jsme skutečně tu historii znali, ta otázka je jakoby věčná, takže ano, a to my se snažíme tím zákazníkům skutečně nabídnout. Dá se říct, kolik tady bude pracovat zaměstnanců? Rádi bychom se aktuálně, je to míň, ale rádi bychom se dostali někde zhruba ke 100 zaměstnanců, která bude obsluhovat tuhle budovu. Protože budete nabízet asi hodně specifické služby a chcete nabízet, aby ty služby precizní budou procházet zaměstnanci nějakým speciálním školením?
Ano, my je vlastně nabíráme, ty naše zaměstnanci, zhruba někde jako přes rok už, co jsme začali s náborem, tak aby jsme skutečně ty lidi zaučili u nás load auto, dokázali je certifikovat, dokázali je zaškolit, tak aby jsme dokázali zákazníkům nabídnout tu největší možný komfort a službu v rámci našich služeb, či už je to prodej, výkup, případně pak finanční služby. A i nadále, jakoby, když někdo k nám nastoupí, nějaký zaměstnanec, tak prochází řadou školení. Školíme, jak interně, máme na to speciální proces, máme na to vlastní školitelku, ale školíme v rámci, když partnery, například budeme se bavit o finančních službách, tak je školí naše vlastní partneři, banky, pojišťovny, tak aby opravdu tu úroveň našich zaměstnanců, odborní a profesní, byla co nejvyšší úroveň, jak je to možný. Vy jste řekli, že budete chtít poměrně výrazně ovlivnit trh s těmi vozy nejen v České republice, ale i v celé Evropě. Ano. Jak se podle vás ten evropský trh, ten sekundární trh vyvíjí a bude vyvíjet nadále? Já myslím, že úplně stejně jako v České republice, my jsme v tomhle kompletně propojení a je to tak, že prostě ta obliba těch vozů bude nadále růst, nadále budou ty auta se prodávat, či už jsou to předváděcí nebo zánovní a ojetý, bavíme se komplexně o celé tohleto balíku aut. Obliba v Evropě nadále roste, je to samozřejmě způsobené i rostoucíma cenama nových vozů, dostupnost těch aut a je to vlastně pak vidět ve všech číslech evropských, tak i České republice, prodeje, když se prolévají zákazníci z těch nových vozů, kde ještě donedávna kupovali rok, dva, tři a předcházející roky kupovali zákazníci i retailový nové auta. Dneska už to tak není, dneska už to začíná být čím dál tím víc fenomén opravdu jenom firem a přesouvají se do řekněme, předváděcích zánovních, případně ojetých vozů. Ono to dneska už dělají i firmy. Typická doba byla proto právě covid, kde právě v covidu, respektive po něm, když nebyla výroba a nebyly nové auta, protože vázla výroba kvůli čipům a všem různým komponentům, které jakoby automobilkám chyběly, tak zákazníci k nám přicházeli kupovat právě ty velmi mladé ojetiny, řekneme rok, dva staré, když to takhle nazvem, a přicházeli kupovat k nám a měli jsme zákazníky velký významný České republice, které koupili konkrétně od nás třeba 50 aut, protože výroba nových vozů vázla. A tady se ještě víc prohlubovala právě ta obliba koupy právě tady těch mladých ojetin. No, vy mluvíte o mladých ojetinách, ale Česká republika je bohužel známá tím, že je tady jeden z nejstarších vozových parků v Evropě. Nemůže se stát, že s ohledem na situaci na trhu nových aut a nakonec i třeba určitého nedostatku těch ojetých si zákazníci nebo majitelé aut je budou nechávat déle, než si nechávají doposud, že se ta obrátka prodlouží? Že třeba dřív měnili firmy auta třeba řekne po 3 letech, teď třeba mění po 5. Běžný občan třeba po 7, po 10, teď možná po 15. Určitě to tak bude a je to způsobené vlastně i tím, že právě v té době covidu a nedostatku těch čipů nastal vlastně zhruba roční výpadek výroby aut, ono to bylo téměř rok a půl. A právě tenhle segment nebo tyhle auta, tohle stáří, který na trh nepřišlo a byla tam 1,5 roční nebo roční výpadek právě ty výroby, tyhle auta nebudou. To znamená, že logicky v budoucnu ty auta ještě se troška tato stáří pravděpodobně prodlouží, je to dané pak i cenami, protože nové auta jsou čím dál tím dražší, řekněme zcela logicky všem vstupama, které do toho vcházejí, ale to se pak odráží i do cen ojetých vozů, zánovních a předváděcích. No a v tu chvíli prostě i ty zákazníci budou, protože i průměrná cena auta se průběžně každý rok zvedá. Nejprodávanější auta byly donedávna někde třeba 250 tisíc, to bylo to úplně nejprodávanější to v České republice, dneska už jsme na 300, takže s velkou pravděpodobností to stáří aut bude bohužel nadále růst. A pak do toho samozřejmě promlouvá právě elektromobilita, která taky přichází poměrně drahýma autama. Nejsou to běžně dostupné auta pro běžného zákazníka zatím, což ale už vidíme, že to začíná se jako měnit. No a v tu chvíli to stáří pravděpodobně taky bude růst. Takže je tady velká pravděpodobnost, že stáří v České republice aut, které jsou v provozu, bude ještě troška růst. Když jsme u těch cen, jste zmínil tu průměrnou cenu, že je někde kolem 300 tisíc. Budete tady prodávat i, řekněme, jako levnější segment aut, třeba kolem 100 tisíc korun? My bychom tady chtěli podávat každé auto, které je hezké a je hodno tohohle prostoru. Takže může to být auto i za 100 tisíc, ale budeme velmi pečlivě vybírat, které auto sem vystavíme, tak aby bylo hodno tohohle prostoru. A o jaké vozy je teď na sekundárním trhu největší zájem? Nejenom co se týká ceny, ale třeba i kategorie toho vozu. Tak
aktuálně a už dlouhodobě to vidět, že prostě extrémně roste zájem a obliba SUV aut. Takže SUVčka jsou pro nás to nejprodávanější, tvoří to, čísla říkají někde 60%, já si myslím, že už dneska je to výrazně víc a pořád to podle mě každý rok roste. Je to celkem jako daný i tím, že ty automobilky vyrábí čím dál tím víc aut SUVček. Někdy to tak úplně jako na SUV ani nevypadá, ale už to SUV je, že je tak malý ty auto, ale SUV segment extrémně roste, jejich obliba, takže tady určitě bude růst a pak jsou to standardně klasické koncernové značky a absolutně vede tomu celému Škoda auto. Celé portfolio? V podstatě ano, ta Škodovka má teď, musím říct, fantastický auta, aniž bych jim chtěl dělat nějak reklamu. Já jsem z těch aut jako velmi nadšen, myslím, že ta oblibá kvalita, vzhled, jejich vybavení a všechno, co ty Škodovky dneska nabízí, i celý tým segment, který dneska nabízí, jsou podle mě na špičkový úrovni, takže jako, já si myslím, že ano a budou nadále růst. A dneska je to v těch číslech vidět. Vy jste řekl, že roste zájem o zánovní ojetiny. Přibližte mi, co to je zánovní ojetina. Je to půlroční auto, tříletý auto, 10 000 km, 50 000 km? To je vlastně velmi dobrá otázka. Odpověď na to nikdo nezná. Neexistuje na to žádná definice. Mohli bychom se bavit o tom, jak to vidí pojišťovny nebo případně banky. A tým má na to názor takový, že vlastně všechno, co vyjde ze salonu a už na to najede se více než řekněme 100 km, tak už to může být předváděčka nebo zánovní. A když to má více než řekněme 5000 km, tak je to vlastně ojetina. Mladá ojetina se počítá někde do 2 let zhruba stáří, řekněme do 3 maximálně, spíše do 2 se počítá jako mladá ojetina a pak už to auto začíná být standardní ojetinou. Cítíte, že se do tohle segmentu přesouvají zákazníci, kteří dřív kupovali nová auta? Určitě ano, všechno tomu nasvědčuje. My jsme vlastně v republice, v České, jsme největším podílníkem aut do 3 let. Právě to je náš absolutně nejsilnější segment, který my máme. Držíme dokonce 40% trhu autech do 3 let a tomuhle segmentu extrémně věříme. Věříme, že se čím dál tím zákazníkům bude sem přesouvat. Proto vlastně jsme postavili vlastně i tenhle ten autocentrum a to je naší největší doménou auta do 3 let. Budeme se snažit samozřejmě zdrojovat ty auta, řekněme, starší, ale právě do 3 let to je naše nejsilnější doména. A tenhle segment rozhodně roste a je to vidět v Evropě i u nás. My se teď nacházíme v zóně pro prémiové vozy. Řekněte mi, co si pod tím mohu představit. V podstatě je ten pojem relativně široký, protože dneska to už nejsou jenom ty standardní značky, o kterých jsme si to představovali, jako jsou Audi, BMW, Mercedes a tak dále. Dneska do prémiových vozů už dneska patří jako i Škoda a samozřejmě Volkswagen. Ty auta se postupem času a doby a vývojem velmi zkvalitnili a do toho prémiového segmentu se dostali. Zejména to nejzajímavější ten segment v podstatě tím svým umístěním a tím vzhledem, který jsme se snažili pro tyhle auta vytvořit. Je to černá podlaha, je to speciální osvětlení. Právě naším cílem je do toho prémiového segmentu začít tahat sem zákazníky, ty, kteří tyhle auta vyhledávají. Cílem je v podstatě vytvořit pro zákazníky tímhle naším prostředím stejné prostředí, jako je v prémiových salonech, když to auto jsou jdou kupovat jako nový, ale u nás si to auto můžou koupit jak zánovní, předváděcí nebo ojetý, ale ve stejných prostorech, stejných podmínkách opravdu vytvořit ten prémiový dojem. Ale ona tomu nahrává i celková situace na trhu, protože zájem o prémiové ojetiny roste, je tomu tak? Určitě ano, je to spojené s tím, že vlastně všeobecně ojetý vozy a zejména ty mladé ojetiny, všeobecně jako zájem o nich roste. Takže ano, právě proto jsme i tenhle prostor vytvořili, právě proto jsme se snažili tím zákazníkům tu prémiový segment takhle přiblížit. Dá se nějak nadefinovat procento vozů, prémiových vozů ve vaší nabídce a vůbec kolik takových vozů chcete prodávat? V podstatě to ten zájem o ty auta průběžně pořád roste, takže ten náš podíl v tom našem nabízeném portfoliu také nadále roste a také vytvořeným vlastně tohle prostředí prémiového, které jsme se snažili jako vytvořit, tak nám bude nahrávat k tomu, aby ten náš segment nadále rostl. Aktuálně jsou to vyšší desítky aut, kterými dokážeme zákazníkům nabídnout, ale rádi bychom to dále posouvali, rozšiřovali to portfolio aut, který zákazníkům můžeme nabízet právě v těchto prostorech. Já, když jsem se na ten rozhovor připravoval a povídal jsem se tady s lidmi kolem, tak mi taky říkali, že připravujete pro zákazníky takový, jako řekl bych, high-tech vychytávky, že zákazník snad dostane u vchodu nějaký tablet, se kterým potom bude
po vašem autocentru se pohybovat. Co to vůbec je za vynález? Když tam zákazník přichází, tak má možnost si na recepci vyzvednout tablet, který mu pomůže právě v nákupu auta. Zajedno v tom má v tom tabletu má vlastně výběr aut, který tady my nabízíme v našem centru. Když si auto vybere, který by se mu líbilo, tak se nechá k tomu auto odnavigovat a ten tablet mu ukáže tu cestu v rámci celého centra a dovede ho přesně k tomu danému auto, které si vybral, nebo případně při procházce tomu doma výběru toho správného auta narazí na to auto, tak na našich elektronických cenovkách je QR kód, ten si pomocí tabletu sejme a dozvídá se veškeré další informace o autě, spoustu různých fotek a detailních informací. Když se pro to auto rozhodne a bude chtít o tom autě vědět, se na něm svést, bude chtít provést technickou jízdu, testovací jízdu, tak přes ten tablet si nechá přivolat prodejce, prodejcům přichází informace o tom, že nějaký zákazník s těch chce mluvit a víme konkrétně, kde ten zákazník stojí. Máme k tomu právě ty elektronické cenovky, které jsou opět v rámci celého obchodního domu, každé auto je tím vybavené, takže na dálku ovládáme cenu, ale máme i lokační systém, který v každé auto je opatřené lokalizací, které nám slouží právě k navigaci k tomu danému auto, aby se přesně věděli, kde auto stojí. Víme tím pádem, jaký má parkovací místo, víme případně, kde to auto stojí dál, kolik testovacích jízd jsme s ním prováděli. Takže o každém autě víme místo, víme veškeré informace a dokážeme k tomu zákazníka lokalizovat. Takže právě to jsou takové unikátní další technologie, které nám pomáhají se orientovat a zákazníkům orientovat v rámci celého centra. A vy jste říkal, že tohle není nikde v Evropě, že jste jediní. To znamená, to jste si vyvíjeli sami? Ano, právě když jsme se zamýšleli nad tím právě, jak zákazníkům pomoct v navigaci a přehledu, tak jsme hledali právě ty cesty. Oslovovali jsme spoustu firem, či už kvůli lokalizačnému systému, nebo právě kvůli té cenotvorbě. Nacházíme spoustu různých řešení a tohle bylo právě to nejunikátnější. A bylo to potřeba jako propojit všechno mezi sebou, aby to mezi sebou fungovalo. Takže náš interní systém k tomu přizpůsobit. Všechno řídíme přes náš interní systém, všechny data tam naléváme, aby jsme samozřejmě viděli všechny informace, které potřebujeme a zákazníka, jako aby vznikal ten největší komfort právě skrze tyto tablet. Takže tablet máme vlastní aplikaci, náš vlastní vývoj interní, který my máme v rámci Load Auto, tak náš vlastní interní systém, náš vývoj vyvíjel aplikaci, propojovali jsme to s tím elektronickými cenovkama a právě s lokalizačním zařízením. V téhle kombinaci a v tomhle využití, jak my to využíváme, tak opravdu není nikde, neexistuje asi žádné místo, kde by v tomhletom systému tahle kombinace byla vytvořena nebo se používala. Jak jsem říkal, my jsme tady v zóně prémiových vozů. Do prémiových vozů se velmi často řadí i elektromobily. Budete tady prodávat i ojeté elektromobily? Budem. Samozřejmě elektromobilita s náma je a žije. My se k tomu musíme přizpůsobit, takže samozřejmě, že budou obliba koupy a prodeje elektrických aut a samozřejmě i v rámci holdingu jich používáme čím dál tím víc. Takže ano, budeme i na více. Jak se podle vás bude alespoň ten český trh s ojetými elektromobily vyvíjet? Tak jako asi přepokladám celý evropský trh, to bude zcela stejný a to prostě ta elektromobilita s náma bude, musíme se k ní přizpůsobit a bude čím dál tím víc a právě i tou cenou, kterou aktuálně už ty automobilky přináší výrazně dostupnější auta v rámci ty cenotvorby a už i nájezdem, ten se čím dál tím víc zlepšuje, infrastrukturu se zlepšuje, takže určitě automobilita s náma bude čím dál tím víc a ten podíl elektrických aut nebo elektromobilů bude čím dál tím růst. Aktuálně je to vidět v hybridech, to je právě takový ten mezistupeň mezi klasickým spalovacím motorem a elektrickým motorem, tak tam ta obliba extrémně roste a ty auta čím dál tím víc a to si myslím, že krásně přezvěst tím elektrickým autům a musíme se k tomu přizpůsobit, to nedá. Já jsem narážel spíš na to, že penetrace elektromobilů na českém trhu je pořád ještě relativně nízká. A mezi českomotoristickou veřejností pořád existuje spousta mýtů a polopravd o elektromobilech, o těch ojetých obzvlášť. Tak jestli se s tím setkáváte, nebo jestli jste na to třeba nějak připraveni a budete svoje zákazníky nějak edukovat v tom, že se nemusí bát třeba nájezdu, tříleté baterie v autě a podobně. Určitě ano. V podstatě to všechno začíná už u výkupu toho auta nebo zdrojování. Tam už my se edukujeme naše vlastně zaměstnance,
tak, aby a učíme a vzděláváme právě k tomu, aby jsme dokázali tyhle auta zdrojovat, aby jsme o těch autech věděli co nejvíc. No a pak se snažíme tyhle informace přenášet našim zákazníkům a samozřejmě máme k tomu certifikace právě o stavu baterie, která je nejvíc, řekneme, každého zákazníka to nejvíc zajímá, jaká je kapacita baterie. To my dokážeme směřit, dokážeme k tomu dát certifikát a to jsme schopni zákazníkům předat. Takže jsme připraveni a dále se vzděláváme k tomu, aby jsme zákazníkům tyhle informace dokázali předávat. Budete tady třeba nějaké zázemí pro elektromobily, co se týká třeba infrastruktury dobíjecí, nějaký dobíjecí huby a podobně? Určitě ano, budou tady dvě zajímavosti ještě k tomu. Snažíme se vytvořit právě největší centrum pro elektrické předváděcí vozy, kam zákazníci můžou přijít a porovnat si různé značky, různé modely a vyzkoušet si je případně. Takže na to počítáme, že tady budeme mít taky respektive už to máme. Máme je vystavený a každý zákazník se na ně může přijít podívat, případně si to vyzkoušet. A budeme mít i dobíjecí stanice, respektive venku jsou postavený. Jsou tam aktuálně 3 stanice, to znamená, je tam 6 dobíjecích míst. Časem, čím ta elektromobilita bude postupovat, tak jsme připraveni postavit až 12 dobíjecích stanic. Aktuálně budou 3. Poslední věc, která se bude týkat tady té části s prémiovými vozy. Měly by tady být jakési speciální, řekněme, jako salonky pro zákazníky. Co to je? Zní to tak trošku tajemně, ale něco takového tady máte. Je to tak. Právě tím, jak jsme se snažili k nám přilákat právě zákazníky od toho prémiového segmentu a nabídnout jim právě ten prostor opravdu tak exkluzivní, aby si ty auta zasloužili, ty zákazníci, tu službu, tak jsme pro ně připravili i dvě, řekněme VIP salonky, VIP místnosti, kam právě to máme určený pro tyhle zákazníci. Zejména jsou to zákazníci, které máme vytipovaný z řad Louda Auto, aby jsme jim v rámci Louda Holdingu uměli dát tu službu, když budou potřebovat přikoupí auta na chvíli pracovat nebo mít nějaké soukromí, tak jsme jim schopni tu místnost nabídnout. A nebo případně jsou to právě, snažíme se oslovit i zákazníky ze široké veřejnosti a vytvořili jsme to právě pro segment prémiového bankovního sektoru, aby jsme zrovna tyhle tým klientům nabídli právě ten typ prémiový prostory. Takže v rámci prémiových aut máme i dvě VIP salonky. To znamená, že během doby, dokud se vyřídí nějaká administrativa, já si můžu v klidu pracovat v salonku. Přesně tak. Zákazník si může vybrat. Buď si sedne do bistra, který máme k dispozici, nebo případně může využít právě, pokud potřebuje opravdu soukromí, tak může využít právě tady ty dva VIP salonky. Výkupem nebo prodejem auta vaše služby nekončí, ale naopak začínají. Jaké veškeré služby zákazníkům nabídnete? Děkuji za otázku, protože tohle je velmi důležitý při koupi auta, jak ho zaplatit. Často u nás zákazníci využívají právě finanční služby. Taky jsme se snažili vytvořit pro ně právě ten prostor opravdu zase prémiový, tak aby zákazník se cítil při případním domlouvání finančních služeb, finančních produktů právě velmi, velmi pohodlně a dobře. Máme standardní finanční služby, kde nabízíme financování auta partnerama, bankama, který máme, a taky zajišťujeme i pojištění auta, samozřejmě nějaké doplňkové služby jako GAP, prodlouženou záruku a tak dále. Máte třeba nějaké vlastní finanční produkty, pojišťovací produkty nebo něco speciálního, co zákazník najde jenom ve vašem autocentru? S našimi partnerama jsme připravili při otvíračce tohoto autosalonu speciální akci, kde můžou zákazníci využít produkt s úrokem 1,99. A taky k prvním 100 zákazníkům, který si koupí předváděcí vůz, vybraný předváděcí vůz, takhle 100 zákazníků dostane zdarma televizi Philips. Úplně nejnovější model, který teprve ještě ani nevyšel na trh. Já se ještě vrátím vůbec jako na začátek, protože my tady vlastně stojíme nedaleko vchodu, před recepcí. Vidíme tady velkou chodbu s kukaněma pro prodejce, zatím je potom bistro a nějaký dětský koutek. Zajímalo by mě, jestli se dá říct, kolik celá tato investice stála? Stálo nás to zhruba 1 miliardu korun. 1 miliardu korun? Ano. Vy říkáte dům, ale prostě tohleto velký autocentrum stojí kousíček od dálnice. Je to vidět v okamžiku, kdy už jako sjíždím z dálnice na Hradec. Je to nepřehlednutelná budova. Přesto ale se může zdát, že se sem velmi těžko dostanu, když
si třeba půjdu auto koupit, anebo jak se dostanu vůbec jako zpátky do Prahy, když tady auto nechám na prodej. Máte tohle nějak vymyšlený pro zákazníky? Mysleli jsme i na to. Máme naši sesterskou společnost Car4Way, která nám právě zajišťuje tu dostupnost jednak z Prahy sem do autocentru, ale i případně zpátky. To znamená zákazník, který chce koupit auto a zrovna auto nemá, tak si může půjčit auto v Praze carsharingovi, přijede sem k nám, pak ho tady může odstavit a odjet už novým vozem a případně, že bude mít potřebu to auto prodat a nekupuje, tak s tím autem prodávaným přijede sem, my to auto od něho vykoupíme a zpátky právě může do Prahy odjet právě carsharingovým autem. Takže zóna bude právě carsharingu nejenom v Praze, ale i sem k nám, k našemu autocentru. Nákup auta, ale jeho výkup zabere přece jenom jako nějaký čas. Mnohdy je to velká rodinná událost, přijdou zákazníci i s dětmi. Co v takovou chvíli tady třeba ty malí nezbedníci můžou dělat? Mysleli jsme i na tom. Samozřejmě koupí a prodají auta a zejména pokud to kupuje a prodává auto zákazník, tak může trvat i několik hodin. Samozřejmě to zabere nějaký čas a proto jsme mysleli, udělali jsme krásné prostory bistra, kde ty zákazníci můžou využít právě dát si kávu, občerstvit se, může tam normálně naobědvat se, protože mysleli jsme právě s tím menu k tomu, aby ten zákazník mohl si to koupit a využít případně rodinný oběd. Ale myslíme i na to, že když ty zákazníci jenom kolem nás, kolem dálnice a nemusí úplně záměr kupovat to auto, tak si právě zastaví, koupí si kávu na cestu nebo případně nějakou bagetu, nějaké občerstvení. Takže není to jenom to bystrojený účet, jenom čistě pro zákazníky autocentra, ale případně pro cestující kolem dálnice. Viděl jsem u bystra nějaké hračky a dětské hrady? Ano, snažili jsme se udělat i nějaké malé zábavné centrum pro ty nejmenší návštěvníky. Máme například myšlenu, je tam televize, bude tam nějaké pohádky a nějaký prostor pro ně. Na teď jenom poslední věc, řekněte mi, jak bude ten otevřeno každý den v týdnu? Každý den 7 dní v týdnu od 8 do 8. Tak vám děkuji za rozhovor. Děkuji. Ať se daří. Děkuji. Naschledanou. Naschledanou.